Ještě jednou. Teď to snímám, tak... No ale on má doutník, ne jak cigaret. Ten fakt nešlupuje. A měl Miro, to nejde. Ale ne. A pak jsem uklidila ve sklep, já nechtěla, aby lidi viděli. V životě neviděla kousek. V životě neviděla spolu. Tak v takové pohodě. Já jsem ji viděl pracovanou asi předtím. Ne, to ne, ale... Tak